Ke sportu mě přivedli rodiče, už od malička jsem dělala různý sporty. A pak jsem začala veslovat, potkala jsem jednoho kluka a on byl prostě veslař. Sport mi dal spoustu krásných zážitků, kamarády a hlavně zlatou medaili z olympiády. Díky sportu jsem viděla spoustu zemí, nejvíce mi líbilo asi na Novém Zélandě a na některé místa bych se chtěla ještě podívat a doufám, že se mi to třeba i letos podaří. Prohra bolí strašně moc, ale na druhou stranu to člověka i motivuje do dalšího tréninku, protože ví, že příště prohrát už nechce. Tak doufám, že nemám moc velký zadek a díky veslování jsem pořád u vody, tak jsem i hezky opálená. Já jsem vlastně u sportu nezůstala. Já jsem se k němu vrátila a vyměnila jsem atletiku za veslování. Česko by mělo sportovat, protože si myslím, že ve zdravém těle je i zdravý duch.